Anna Čalounová Letenská byla jedinou českou herečkou, kterou nacisté za války popravili. Osudnou se pro ní stala noc ze 14. na 15. července 1942, kdy ve svém pražském bytě nechala přenocovat manželku lékaře Břetislava Ličky, který po atentátu na Reinharda Heidricha ošetřoval zraněného Jana Kubiše. Do této chvíle se v odboji pravděpodobně nijak neangažovala, avšak určitě věděla, že ličkovi jsou na útěku a tím, že je skryjí, riskují ona i její manžel život. Bylo období tzv. druhé Heidrichiády. Po atentátu na zastupujícího říjského protektora Reinharda Heidricha 27. května 1942 rozpoutali nacisté na území protektorátu nebývalý teror. Vyhlásili výjimečný stav a lidé byli rozhodnutím staných soudů popravování po stovkách. Za schvalování atentátu ukrývání zbraní, spojení s cizinou, přechovávání nepřátel říše či za pouhé neohlášení pobytu osob. Vrcholem bylo vyvraždění a vypálení lidic a ležáků. Policejní razie a všudy přítomný strach neustaly ani po smrti parašutistů v kryptě Pražského kostela svatých Cyrila a Metoděje 18. června 1942. Ani po zrušení staného práva počátkem července Zatýkání a popravy pokračovaly. Herečka Anna Čalounová, která si po nedávné svatbě ponechala umělecké jméno Letenská, žila i v těchto těžkých týdnech v relativním klidu. Byla šťastná v soukromém životě. Dařilo se jí na divadelních prknech i ve filmu. V hostivařských ateliérech se právě rodil film Přijdu hned a ona dostala od režiséra Otakara Vábru roli prostořeké domovnice. Téměř každý den jezdila... Autem na natáčení. K hereckému povolání byla snad doslova předurčena. Narodila se 29. srpna 1904 v Nířanech u Plzně, v herecké rodině Marie a Oldřicha Svobodových. Od malička s rodiči a pěti sourozenci jezdila po různých štacích a začala vystupovat již jako dítě v kočovné společnosti u Tutru. Ve svých 16 získala první angažmá v jeho českém národním divadle v Českých Budějovicích, hrála v činohře a tančila v operetě. Následovalo působení u moravské divadelní společnosti Oty Alfériho, kde při vystoupení v Třeboni poznala operetního herce Ludvíka Letenského, který okouzl natolik, že se za něj v lednu 1925 provdala. Původně se jmenoval Hrdlička, ale mezi kolegy se vyskytovalo i několik dalších herců s ptačími jmény. Ředitel nechtěl mít spolek ptáků a doporučil Ludvíkovi, ať si vymyslí pseudonym. Ten nevěděl, jaký, na Češ se ředitel zeptal, odkud pochází. Když odpověděl, že z Pražské letné, šéf rozhodl. No, tak budete letenský. V červenci 1926 se manželům letenským narodil syn Jiří a společně prošli divadly v Olomouci, Košicích a v Bratislavě. polovině 30. let se rodina natrvalo přestěhovala do Prahy. Ludvík získal angažmá ve velké operetě a Nána, jak ani říkali přátelé, vystřílela několik souborů. Krátce působila i v osvobozeném divadle a spolupracovala s rozhlasem. Až se jí podařilo v srpnu 1939, tedy již za protektorátu, získat vytoužené angažmá v městském divadle na Královských Vinohradech. Tady si vybudovala pověst přesvědčivé herečky. Uměla zahrát ženy trpící i směšné, do všech postav vkládala sebe samu prudkou živočišnou sílu a energii zdravé ženy. Mezi kolegyněmi své generace byla považována za nejvýraznější komediální herečku. Všimli si ji také režiséři a zvolna se prosazovala i na filmovém plátně. V roce 1937 si zahrála postavu děvečky v dramatu Kříž u potoka a v příštím roce doslova zazářila ve veselohře Milování zakázáno kde uplatnila svůj velký komediální talent. Do roku 1942 se objevila ve více než 20 filmech. Většinou stvárněla menší role hospodyň, domovnic nebo služebných, ale díky výraznému hereckému projevu byla nepřehlednitelná. Za to v soukromí to manželům letenským neklapalo. Po vleklé krizi se v červnu 1940 rozvedli, stýkali se však nadále jako přátelé. Nána dlouho sama nezůstala. Na jedné společenské akci se seznámila s architektem Vladislavem Čalounem, který byl o rok mladší. A pro oba to byla láska na první pohled. Její nový životní partner působil před nacistickou okupací na Slovensku, odkud byl po březnu 1939 slovenskými nacionalisty vyštván do protektorátu. V Praze si našel velmi dobře placené místo prokuristy německé dopravní společnosti. V říjnu 1941 se vzali, pořídili si krásný byt v Soukynické ulici a navzdory smutné protektorátní realitě žili ve spokojeném manželství. niž v době svého pobytu na Slovensku pomáhal pronásledovaným lidem a do podobné práce se zapojil i v Praze. Byl aktivní také v Karlínském Sokole, odkud se znal s doktorem Břetislavem Ličkou. Oba se po zákazu a rozpuštění této organizace v dubnu 1941 dali k dispozici Sokolské odbojové skupině Jindra, která byla napojena na zahraniční odbojové centrum v Londýně a spolupracovala s paravýsadky z Velké Británie. Manželé Čalounovi se s Ličkovými přátelili a je nepochybné, že Vladislav Čaloun o odbojové činnosti doktora Ličky dobře věděl. Tento lékař převzal do péče člena výsadku antropoid Josefa Gabčíka, který si při seskoku pohmoždil nohu ošetřil 27. května 1942 i druhého parašutistu, Jana Kubiše, jehož při útoku na Heidricha zranila v obličeji střepina zvržené bomby. Nevíme však, zda o Ličkově pomoci atentátníkům věděla také Čalounova manželka a že i její Vladislav pracuje pro odboj. Lze se domnívat, že něco tušila, možná věděla i víc, třeba všechno. A jestli mu i sama pomáhala, žádné hodnověrné svědectví o tom neexistuje. Nikdo ze zainteresovaných válku nepřežil. Skončili buď sebevraždou, nebo na popravišti. Ani po smrti sedmi hrdiných parašutistů v útrobách kostela v Pražské Reslové ulici neskončila práce Německé zvláštní vyšetřovací komise. Někteří z širokého okruhu pomocníků a tentátníků byli na útěku a gestapo po nich vytrvale pátralo. Tak se objevila i hypotéza, že děvče, které v Praze Libni Vyzvedlo Kubišem po atentátu odstavené jízdní kolo, pochází z rodiny, která přišla do Prahy ze Sudet. Gestapu se podařilo zjistit, že proběhla větší pohřební slavnost za jednoho zemřelého funkcionáře ze Sudet. A prověřením účastníku byla vypátrána rodina, z níž pocházela hledaná 14-letá Jindřiška Nováková. Sledováním této stopy odhalilo gestapu během několika dní 75 osob přímo či nepřímo zapojených do atentátu a v polovině července 1942 se vlna zatýkání přiblížila k vedení odbojové skupiny Jindra a také k manželům Ličkovým. Ti však na poslední chvíli dostali varování a šanci zmizet. Pro Františku Ličkovou, ženu lékaře Ličky, byl připraven úkryt na Moravě u sedláka Smetany ve Vážanech, kam měla odjet ráno 15. července. Předchozí večer přišla do bytu k manželům Čalounovým, kde bylo domluveno její přenocování. Řetislav Lička se ten týž večer také krátce u Čalounu objevil, ale noc nakonec strávil v jiném pražském bytě, kam odešel v doprovodu Vladislava Čalouna. Příštího dne však Františka Ličková na Moravu neodjela, protože byla ráno na pražském hlavním nádraží kriminálním komisařem gestapa Friedrichem Millerem zatčena. Nikdy se nepřišlo na to, zda někdo plán odjezdu vyzradil, nebo ji gestapo u náhradní pokladny zajistilo náhodně na základě vlastního sledování. Okamžitě byla odvezena do sídla gestapa v Pečkově paláci a podrobena tvrdému výslechu. Nevěděla, kde se ukrývá manžel, ten se 21. července beznadějné situaci v Oubějnicích zastřelil. Ale prozradila, kde strávila minulou noc. Pro Vladislava Čalouna přišlo Gestapo 17. července přímo na jeho pracoviště v Pražském paláci Kotva. Vyděšená manželka se druhý den svěřila režiséru Otakaru Vávrovi, který to vylíčil ve svých pamětech: Paměti a moje filmové století. Řekla mu, že je předvolána na Gestapo a obává se, že to může ohrozit natáčení celého filmu. Při rozhovoru se Stanislavem Motlem pro jeho knihu Mraky nad Barandovem režisér v roce 2004 zavzpomínal. Tenkrát v ateliéru mi Letenská řekla o doktoru Ličkovi a o jeho ženě. A také to, že o jejich pomoci jednomu z atentátníků neměla tušení. Ráno se prý dokonce se svým manželem, architektem Čalounem, pohádala. V Pečkové paláci s Anou Letenskou překvapivě jednali slušně. Podle poválečného svědectví Václava Václavíka, tehdejšího tlumočníka na gestapu, Údajně kriminální úředník vylekanou herečku uklidňoval. Milostivá paní, nemusíte se ničeho bát, nehrozí vám žádné nebezpečí. Prokáže se nevina vašeho manžela, bude vše v pořádku. Klidně jedte za svou prací a pak domů. A skutečně. Herečka mohla pokračovat v natáčení. Musela se však každý den hlásit na gestapu a směla tam pro manžela vždy i zanechat balíček s čistým prádlem nebo jídlem. V pamětech to potvrzuje svatopluk Beneš, který ve filmu Přijdu hned rovněž hrál a jezdíval s ní firemním autem. Ve voze konverzace vázla, přestože jsme dělali, jako bychom nic nevěděli. Jak se zastávky na cestě do studia opakovaly, Nána se trochu uklidňovala. O vyšetřujícím tvrdila, že je to slušný člověk, který ji ujistil, že se všechno vysvětlí a předává její vzkazy. Zdá se, že gestapo chtělo herečku využít jako volavku a sledovalo, zda ji bude někdo z možných spolupracovníků a tentátníků kontaktovat. Vávra všem v pamětech uvádí, že se Miloš Havel, producent tohoto filmu, pokoušel za letenskou intervenovat u Martina Wolfa, šéfa kulturně politického oddělení úřadu říjského protektora. Wolf mu však údajně dal najevo, že je to marné a radil, ať dá od všeho raději ruce pryč. Havel prý nakonec docílil alespoň toho, že nechali Anu Letenskou dokončit natáčení, aby jako producent nestratil vynaložené peníze. Pravidelné cesty na gestapo a pak do hostivařských ateliérů pokračovaly celý srpen. Viděl jsem paní Letenskou, vzpomínal Vávra na stránkách své memoárové knihy, jak sedí za kulisami s tváří v dlaních, ve strašné úzkosti o život svého muže, i když ji gestapáci namlouvali, že se jí to netýká. Ale když byl čas a scéna byla připravena, Vstala a šla před kameru, výborně zahrát svou komickou roli. Potom si zase sedla za kulisy a čekala. Nikdo v ateliéru kromě mne o tom nevěděl. Pokud ji někdo sledoval, bylo to zcela tajné. Mohl to být někdo ze zaměstnanců ateliéru nebo možná některý kolega. Když jsem natočil poslední záběr, normálně se odlíčila, převlékla a filmové auto ji odvezlo domů. Závěrečná klapka padla 2. září 1942. Příštího dne se Anna Letenská opět ráno dostavila do Pečkova paláce. Ale tentokrát ji už zpět nepustili. Komisař Millery pro nebezpečí matení stop, jak bylo uvedeno v jejím výslechovém protokolu, na místě zatkl a pod vězinským číslem 11.01.24 byla předána do věznice gestapa v Praze na Pankráci. Počátkem října převezli Anu Letenskou se třemi stovkami již dříve zatčených do vazební věznice gestapa v malé pevnosti Terezín. Možná se nějak dozvěděla, že mezi vězni je také její manžel. Ale určitě neznala děsivou zvěst, že o osudu pozatýkaných už bylo dávno rozhodnuto. Staný soud 29. září všechny odsoudil k trestu smrti. V jejich nepřítomnosti a bez možnosti jakékoliv obhajoby a poprava se měla uskutečnit tajně v koncentračním táboře Mauthausen. Tam 23. října 1942 převezli a následujícího dne Němci zavraždili 135 žen a dívek a také 127 mužů a chlapců, kteří spadali do takzvané akce Kubiš, jak se o nich mluvilo na gestapu. Byli to příslušníci rodin parašutistů nebo jejich spolupracovníků, tedy těch, kteří je podporovali a ukrývali. Podle úmrtního protokolu zemřela Anna Letenská 24. října 1942 v 10 hodin 56 minut. Františka Ličková v 10.00 hodin. Vladislava Čalouna na stejné místě zastřelili s jinou skupinou českých občanů 26. ledna 1943. Komediální film Přídu hned měl premiéru v Paláci Lucerna 25. prosince 1942. Diváci v sále se bavili a nikdo z nich netušil, že 38-letá představitelka energické domovnice Koupkové byla již dva měsíce po smrti. A vědět to ani nemohli, protože na rozdíl od předchozích exekucí po atentátu na Heidricha bylo rozhodnuto nezveřejňovat jména popravených. Jejímu synovi Jiřímu Hrdličkovi byl úmrtní list předán až v únoru 1943.